Zdravím všechny Minecraftáky, dneska vám ukážu s Bobikem, jaký máme multiplayer bez cheatů. Našli jsme úplně halda diamantů, no, takže jdeme na to. Vám to ukážu, jo. Dejte je můj dům. Tady bude druhý patro, bude doly, ložnice. Tady mám bedinky. Tady mám docela hodně ironu. Tak tady mám dýně, dáme Bobik. No a teď máme Bobik dům, má taky 2 dýně. Tady to ještě musí dodělat. Tady mám krabičku, tady budu mít asi ložnici, no. Teď to je jenom takový video, my jsme vám chtěli ukázat, jaký to tady máme. A příště vám ukážu zase, jak se to rozrostlo, nebo nějaký tutoriál. Teď čau.